Tak, zase jsem byla na kole ve vedlejší vesnici, tak vám ukážu, za co jsem zase utrácela korunky. Broskvičky, to jsem prostě neodolala. Čtyři špekáčky na ohníček. Kofolu už mám načatou. Rajčátka. Oblíbila jsem si tyhle ty čínský těstoviny, ale to nejsou instantní, ty se musí vařit. Ale mám je ráda. Mám je ráda, ty mi chutnají. Mléko. Šest rohlíků. Kousek salámku. Mlsání. Další mlsání. Jsem na to zvědavá. Má to být chicken hot, čili pálivý kuře, a docela dost pálivý podle toho znamení tady. Ukazuju vám to tady. Tady tohleto, podle toho. No. Tak to jsem teda opravdu na to zvědav, jak mi bude hořet pusinka. No. A poslední mlsání. Tak. Tak to je dnešní nákup doplňkovej na kole. Je tam hodně mlsáního. Je tam hodně mlsáního. No. Ale co? Jsme jen jednou na světě, že jo? Tak lidé dobří. Ahoj.